Já mám takové štěstí, že mám zaměstnání, kdy můžu chodit hezky s úderem 12. hned domů na oběd. Problémem je, že když jdete domů na oběd ve 12, tak tam jste sám, takže to jídlo si vezmete, dáte si ho k televizi a ve 12 dopoledne tam prostě nic nejede. Jede tam Sabrina, čarodějky sama doma, možná zprávy. A tak je logický, že jak se na to dívám, tak to furt přepínám po minutě a jednou jsem tam narazil na EZO TV. Tak jsem si říkal, seš sám doma? Zamčel jsem se radši, zatáhnul jsem rolety. Říkal jsem si, tak se podívám na EZO TV. Říkal jsem si, mohlo by z toho něco být, když teda je poledne, tak nevím. Každopádně se tam objevila nějaká paní, která začala říkat, že už má 15 let zkušeností se svými klienty a že je hrozně ráda, když oni k ní přijdou, uvolní tam svoji přebytečnou energii a odchází uspokojení. Tak jsem si říkal, no, že by přece jenom něco. Pak oni teda udělali takový detailní záběr na tu paní a já jsem si říkal, no, doufám, že z toho zas až tak moc nebude. Protože ona byla taková, no řekněme, nehezká prostě, no. A já jsem si všiml, že pod ní napsali něco jako automatická kresba. Tak jsem si říkal, co to jako bude, tam někdo asi zavolá, protože tam bude nějaký telefonní čísla a ona bude podle hlasu poznat, kdo to je, namaluje ho, nebo co to je. A v tom někdo zavolal, tak jsem si říkal, super, dozvím se to. A ona jediný, co potom telefonujícím chtěla, řekla, aby řekl jméno a rok narození. Tak řekněme, že to byla nějaká Miluna, rok 1926. To by se asi nedovolala, tak 66, to je nepodstatný. A teď ta ženská vzala tušku a papír a začala takhle čmárat. Tak jsem pochopil, že to bude asi ta automatická kresba, ale to, co čmárala, to vůbec prostě nebylo nic hezkýho. Byl to prostě čmáranice jako děcka v mateřské školce. A teď ona prostě tak čmárala, až měla počmáranou celou tu A1, nebo co to před něho leželo, tak řekla, Miluno, vy máte nalomenou druhou čakru. Je to problém v ženském rodě, v třetím koleni. No ve mně by se krve nedořezal. Mně té Miluny bylo tak líto. Dokážete si představit, že vám prostě někdo řekne, že máte narušenou druhou čakru v druhém rodě, v třetím koleni, nebo co? Já jsem byl úplně vyřízený. No naštěstí ta ženská teda řekla, že ji vyléčí, že ji zahájí 7denní léčbu a to okamžitě, aby jí pomohla. A začala říkat něco, první řekla, omlouvám se, tak jsem si říkal, aha, ona se asi spletla, zase tak hrozný s těma čakrama to nebude, ale ona pokračovala, omlouvám se, čmárala, prosím za odpuštění, děkuji, miluji, omlouvám se, prosím za odpuštění, děkuji, miluji, tak. A teď jsem vám zhojila vaši druhou čakru, budu v tom pokračovat dalších 6 dní, na účet mi prosím pošlete 1426 korun a po týdnu poznáte, že vaše čakra je celá zhojená. No mně spadl kámen ze srdce, konec dobrý, všechno dobré, Miluna byla zachráněna. Ach, ale nebyl to konec. Tady tuhle ženskou tam vystřídal fakt velký machr. Nevím, jestli ho někdo z vás už náhodou nezná, protože celkem známý. Je to Vlastík Plamínek. Někteří z vás si možná říkají, proč člověk s takovým blbým jménem leze do televize, protože když už má takový blbý jméno, tak snad si vymyslí nějaký jiný, anebo s takovým jménem do televize vůbec neleze. Jenomže on, nejenomže měl blbý jméno, ale byl taky úplně blbě oblečený. A měla sobě šálu, na které ze spodu, světe div se, byly plamínky. A co tam Vlastík dělal? On předpovídal budoucnost z toho, že vrazil ruku do akvárka, trochu se tam porochňal, někdo by si řekl, že v takové chvíli plamínek zhasne, jemu se rozzářily oči a začal lidem vykládat budoucnost. Ale potom, to byl takový standard, řekl, potom, co se mě líbilo, to byl takový svižný rychlý, začal dělat expresní věštbu, což bylo úplně výborný, protože tam člověk zavolal, bum, rychlý to bylo, všecko vyřízený. A mně se to líbilo, já jsem si říkal, že to bych tady dneska s váma zkusil. Jenom jednoduše vám vysvětlím, o co jde.
Tam prostě někdo zavolá, řekne svoje jméno, myslí si otázku, pozor, na který je možné odpovědět pouze ano nebo ne. A ten vlastník, dneska já, vám na to odpovíme, na tu vaši otázku. Jediné, co k tomu potřebuju, jsou karty. To jsem si teda všimnul, že dneska jsou karty hodně in, protože když tam někdo něco říká, tak tam vedle máte nějakou nabídku, kam ještě další můžete volat. A tam je vždycky super nabídka, protože tam máte cikánské karty, tarotové karty, andělské karty a karty. Tak jsem si říkal, že musím taky najít nějaký karty. Doma jsem teda narychlo našel jenom kvarteto. A takový to kvarteto s loděma, jo, že se s nimi dá hrát ta válka, že se můžete přebít o tom, kdo má větší délku, výkon, rychlost a podobně. A pomocí těch karet já mám odpověď vaše otázky. Takže já bych vás jenom poprosil, kdo máte zájem, jenom se nějak přihlaste nebo vykřikněte svoje jméno, já se na vás napojím a odpovím vám otázku. Tu otázku si prosím vás jenom pomyslete a aby odpověď byla ano nebo ne. Jo? Takže poprosím kohokoliv. František. Takže Františku. Jako, já, řekl jste to vy, ale myslel jste Františka, že jo? No. Takže Františku, ladím se na vás. Zamíchám karty. Tak na tu otázku, co jste teďka říkal, to vím odpověď i bez karet. Tak, tady zrovna ta karta, která vypadla, bude vaše. Takže, je to Busevic, loď pro přepravu kapalného plynu, takže bohužel ale ne. Já poprosím... Já poprosím někoho ještě, aspoň jednoho z publika, když už tady dneska jsem. Jak? Evu? Lebu, Leba. Takže Lebo, předpokládám, že jste žena. Ladím se na vás. Máte otázku v hlavě. Vezmu kartu. Je to MS Holiday, luxusní loď, společnost Carnival Cruise Lines, takže ano, samozřejmě.